Na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o ostření pily. Já jsem měl teďka další pauzu. Poslední video jsem uveřejnil před dvěma měsíci a to proto, protože jsem dva měsíce ostřel pilu. Jo? To znamená, chystal jsem si prostřední nástroje, inovoval a já o tom chci dneska mluvit, protože řezání tupou pilou obrazně je jednou z častých příčin depresí. Začnu takovou anekdotou, kterou možná znáte. Řeže hloupej pán dříví tupou pilou. A dokola chytrý pán a říká, pane, teď máte tu pilu tupou, takhle se strašně nadřete, proč si ji nenabrousíte, to by vám ta práce šla líp od ruky. A ten hloupý pán se naštve a odsechne Podívejte se na tu obrovskou hromadu dříví, co pak já mám na něco takového čas? <laughs> a tohle je schrnuto celé, jak celé téma broušení pily v této anekdotě. Jo, do terapie chodí spousta lidí, kteří nemají čas si nabrousit pilu a obrazně jako řežou své dříví tupou pilou a po letech už jsou z toho hrozně očesaný. A teď se mě ptají, jako jak, jak, mají to očesání statečně jít zvládat. A já je učím, ať nic nezvládají, ať se laskavě nabrousí pilu. A oni říkají, ne, to jako ne, to je příliš velká investice, a to já nemám čas, vypadejte se na to hromadu dříví, to já si nemůžu dovolit. Jo? Tak často tady vedeme debaty na tohle téma a já to chci teďka trošku zobecnit. Vybavuje se mi příběh s Jakési zenové literatury, který jsem četl, když mi bylo nějakých 20. Já jsem byl začínající nadšený jogín a buddhista a snažil jsem se vyváznout ze strasti plného kola samsáry a na něčem nalpět a hlavně nerozvíjet svoje ego a hlavně nemít žádné cíle. A tehdy jsem v nějaký zenový knížce četl takový příběh od něka z Japonska nebo z Číny, jak císař, který byl ovlivněný zenem, zašel jednou do podzámčí, do, do zámecké kuchyně a tam e, prostě hovořil se svými podanými a hovořil s kuchařem. A ptal se ho tak jako zdvořilostně, jak se mu tam kuchařuje, jaký to je být kuchařem. Prostě v tomhle zámku. A ten kuchař byl zanový mistr utajený a vedl takovou zvláštní řeč a říkal: Já každý den bourám maso, tady prostě krájím ty vepře a tak. A když jsem začínal, tak jsem si musel brousit nůž několikrát denně, protože jsem to neuměl a věčně jsem narážel na kosti. Postupně jsem se to učil. A až jsem se to naučil, a dnes můj nůž sám nachází dutiny mezi kostmi v těle, a to maso se mi pod rukama bourá téměř samo. A já už jsem nebrudil nůž nejméně 10 let a cítím se jako kuchař v této situaci velice dobře. A teď ten císař mu řekl skvělé. Já jsem se vás jenom zeptal, jak se máte, a dostal jsem od vás úžasný návod, jak žít. A já jako nějaký 20 letý čerstvý nadšený zenista jsem tento příběh naprosto odmítl tehdy. A říkal jsem si, tohle nemá s mým cílem nic společného, tohle je nějaký prostě pěstování si ega a pohodlí. A on pokud je spokojený s tím, že se mu dobře řeže maso, tak to není můj cíl. Já mířím vejš, já se toho všeho chci zbavit. Jo, já nechci být na takových blbostech závislý tu dnes si na to pamatuju. No, pak jsem si 40 let nabíjel hůbu, nebo 30 od té doby, abych pochopil, že to zase není tak bezcená moudrost, jak mi to tehdy připadalo. A já zpětně vidím, že řada mých problémů byla způsobena tím, že jsem řezal tu poupilo, nebo tupým nožem. A v tomhle příkladu toho kuchaře jsou dvě vrstvy, prosím. Jo? Všimněte si, jedna vrstva je ta, že on, aby mohl dobře řezat, tak si musí ten nůž často brousit, to je jasný, že s tupým nožem se prostě brbě řeže. Pak je tam ještě druhá vrstva, kdy on sám se potřeboval tak zdokonalit, aby ten nůž nemusel brousit tak často. To znamená, on sám je tím nožem, jo? on sám je tou pilou, on sám je tím, kdo mu jako dělá hezký život, protože se to naučil a tomu trvalo, jak říkal, já nevím, deset let nebo kolik, jo? prostě než se ztratím tím to trvá dlouho. A o tom já tady teďka mluvím. Jo? Vy sami sobě jste tou pilou nebo tím nožem, kterým jako řežete <laughs> věci, které je potřeba v životě řezat, to znamená řešit. Jo? A pokud jste tupí, pokud nejste nabroušený. A ještě k tomu máte tu Poupilu. No, tak se vám to dělá blbě. Jo? A pak, pak prostě z toho můžete dostat depresi, protože takový život jako vázne. Jednak máte tu Poupilu, to znamená, že se vám blbě a jste z toho unavený. A jednak vy sami. Jako nejste dostatečně, řekněme, pro svůj život kompetentní, nebo jste proto třeba tolik neudělali, a tato civilizace nás opravdu na život příliš nepřipravuje. A naše oblíbená náboženství nás opravdu na život příliš nepřipravuje, nebo to není jejich skutečný cíl. Jo? Takže pokud vy chcete skutečně se na život připravit a opravdu nabrousit pilu, tak se připravte na to, že s tím budete muset něco udělat jo? Ze, ze sebou. a já právě nabízím, že já v terapii opravdu jako tady brousím ty pily, protože já jsem si svoji pilu nakonec nabrousit musel, bez toho to prostě nejde. A byl jsem velmi překvapen, jak hodně se mi ulevilo. Takže já teď ve svém požehnaném stáří, můžu směle říct, že z pravidelného broušení pily a vůbec jako z takové, bych řekl obrazně, z pravidelné revize všech svých nástrojů jsem si udělal něco jako životní styl a můžu si to dovolit. Jo? A řada lidí si to dovolit nemůže a já si to dovolit můžu a na tom, abych si to dovolit mohl, jsem pracoval desítky let. Jo? Doporučuji vám uvažovat o tom podobným způsobem. Takže já jsem prostě takový stárnoucí frikulín, cool to je od slova free, cool, in. A baví mě je, si často brousit pilu. A teďka ty dva měsíce, co jsem se odmlčil, jsem si ji brousil velmi důkladně. Je, tou pilou teď myslím veškerou svoji elektroniku. Takže já mám nový počítač, mám nový monitor, mám v bytě novou wi -nu, mám tady nový Hyfiště, mám nový Repráky, mám nový AV receiver, já mám prostě. Hrajeme to přes Airplay, všechno je to boží. Trošku mě to očesalo. Stalo to hodně peněz a hodně úsilí Já jsem hrozně šťastný, že jsem to podstoupil a jsem vděčný za to, že si to můžu dovolit. Čím se jednak teďka vytahuju před váma, a jednak vás chci inspirovat, abyste uvažovali podobně, abyste si vytvořili podmínky pro to, abyste si mohli dovolit udržovat svoji pilu nabroušenou když máte bylo nabroušenou, tak vám jednak stoupne výkon, což je taková, bych řekl, trochu dneska přeceňovaná eh, jako kvalita. Jo? Výkon je dobrý, když ho máte, ale není to zase všecko. Jo? Ale co říkám, hlavně vám vzroste v životě míra pohodlí, a to je dneska podceňovaná kvalita, zvlášť na duchovní scéně. Pohodlí je považováno za touhu ega a furt se říká nebuď pohodlný, a já vám říkám buďte pohodlný víc a uvědomte si, že když si nabrousíte pilu, tak to budete řezat s mnohem větším komfortem. A o to jde až v první řadě, aby váš život byl komfortní, abyste se v něm cítili dobře, protože pokud se budete cítit dobře, tak prostě vemete depresi půdu pod nohama. Jo? Třeba konkrétně já mluvím o tom, že jsem celý život Používal počítač PC z Microsoft Windows. Jo? A moje nechuť k ním celý život vzrůstala. A teď směle můžu říct, že Windows to je prostě vítězství bezohladného biznisu na zdravým rozumem. Jo? To je něco tak strašného, že prostě mi to opravdu došlo až ty, když jsem se jich definitivně zbavil. Mě už to lezlo na nervy. Já prostě jsem po každý zapínal počítač s takovou nechutí. Jednak to nabíhá prostě dlouhé minuty. To je prostě strašně blbě vymyšlený, vymyšlený prostředí. Nepříjemný, chybový, poruchový, pomalý, nespolehlivý, nečitelný, neintuitivní, složitý, obtížný je s tím pracovat. Jo? Tak já jsem si řekl, už to stačilo. Prostě jsem ten počítač vyhodil, teda jsem ho dal jedný kámošce a koupil jsem si Meka. A stačilo mi tří hodinový školení. Přecházíme z Windows na Meka a já ty základní věci už dělám na Meku. A dneska se budu na Meku učit stříhat video. Tohle, co teďka natáčím, je, pravděpodobně už na, na Meku, kde to vypadá, že to bude nesmírně pohodlný. Ja? A když mám teďka toho Meka, tak vůbec nechápu, jak jsem to tím Windows mohl takovou dobu vydržet. Jo? Takže já vám přeju, ať děláte v životě taky takový kroky. Ať si vytvoříte podmínky pro to, abyste mohli na čas zastavit a nabrousit pilu. A k tomu taky hodně lásky ve všech podobách.